Naštěstí se vždycky k bytě vracím k religiozitě. Jak se však trochu zabydlím, už se zas ani nemodlím. Přimluvit by se snad měli svědci v nikách na průčelí se svatým Hugem Slabutím. Odpustit můžeš mi jen ty. V patře nade mnou 22 andělů přilotlo se na pilastry. 10 let 20 v údělu lidi zde mají. Hrozné flastry. Sedí v kostele kolem mě. Ne věčná lampa. Zemní plyn na jejich tváře vrástí. Bože, je to prv poledne, nebo pat na svět soumrak už? Je bomba jenom velký nůž? Poslední listí vítr rve na dvoře z hlohů, nebo se zazelenají poznovu, řekni mi. Je kolem nebes taky kůra, jako na stromech na zemi? Nebo jen kůry andělské obklopují tě v slávě tvé? Mrazivý sever horkých, je pupek světa v kartouzích? Jako tuší labutí, kdo mě ohýbá, pane ty? Bez oltáře je presbytář, od hořáků jde pekla zář. Modlím se vždycky v neštěstí. Kamenným světcům po tvářích, jemný déšť, jemně šelestí.